Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska je to video ze hry Rocket League. A jak vidíte, mám nové auto. Dneska si opět dáme kompeťák 3v3. A jinak vám moc děkuji za 194 odběratelů, se fakt bomboví. A moc si vás vážím a za 3 palce nahoru, který jste dali u minulého dílu, fakt jste bomboví. A my jdeme na kompeťák 3v3. Uvidíme, jak to opět půjde, budu moc rád teda za palec nahoru, odběra zvoneček, potěší, pokud jsem zadat ten gól dnešní. Opět to budu komentovat, jak už jste zvyklí z mých videí, a my jdeme rovnou na to. Connecting, a tak nebude connecting, no nevadí. Uvidíme, jak to dneska půjde a děkuju moc, že mě fakt odbíráte, moc si vás vážím. Na tomhle YouTube kanále budu točit i koncerty z různých festiáků, takže se máte na co těšit. A pokud to dneska nepůjde, tak v dalším díle by to mohlo jít, doufám. Pokud nám to teda vůbec najde zápas, což doufám, že jo. Tak a my jdeme na zápas, mapa je to Champions Field. Oh, to auto krásné, doufám, že máte radost, že natáčím opět Rocket League a my jdeme na to, hoši. Tak, kompeťák, a jdeme na to. Opět jdu střílet na bránu, takže rychle. Výborně, paráda. To je parádní začátek. Nevím, jaký tým jsme, jo, modrý, takže do oranžové brány. OK. Uvidíme, jak to půjde. Nejsem moc rozehraný, tak to doufám mělo jít. Aha, tak dobrý. První gól. Hereo Midas dal, takže gratuluji. Ivogo, si dám zase góla, co, tak jsem fakt dobrý. 3 minuty a 38 sekund, to je velice kvalitní čas. Výborně, 1-0, to jde zatím pěkně. Hlavně by to tak zvon to minulo. Vy za boost. Aj, ta krajta, škoda. Mohl být jako gól. Nevadí. Musím to tady nějak ubránit. Aha, no, tak nic asi. Nevadí. Rychle pryč, ale jdete to pryč někam. Jo, je to zatím 1-0, takže pohoda. Jahoda, a já se pokusím dát gólaso. Jde to dneska, nebo to nepůjde dneska? Vypadá to, že to dneska asi nepůjde, no uvidíme. Ty krásou tady ty tyčky, jak tady dělám. Normálně special, moment. Tohle musí být gól. Aj ta krajta. No nemám boost, no. To je další věc. Bez boostu to prostě nedáte jinak. No jenom ale musíte jako... Ne, tam ne hlavně, jo. Děkuju, to jsem chtěl odpálit. 3 minuty a 25 sekund. Je super čas. Ah! Chtěl jsem zkusit triček, ale... Bohužel mi to nějak nevyšlo, nevadí, zkusím to odpálit. Ještě jedna rána. Ráda. No. Do brány ale, no. Skoro tam mohl být gól, lidi. Skoro tam mohl být. Já jsem matla, kam to odpaluju. Dobrý. Máme to pod kontrolou. Tak ne, no. Aha, tak jo. Můžu dát taky už ten gól konečně, děkuju. Jak si požďuchujete. Tohle bude můj gól. Ah, je tam, lidi. Góla jsou super. Konečně. První gól. Yes. Kámo, tohle bylo nejlepší. A dokonce asistenci jsem mu dal. Kvalitní práce. Kvalitní práce. Jenom by to takhle zůstalo. 2-0. Takže vyhráváme. Mohl by dát ještě ten druhý gól. Se mi to teda podaří. A tohle byla fakt krása. O, tohle byl dobrý odpal. Tohle není moc dobrý. Máme 1 minutu. Dneska to jde fakt pěkně. No tak tohle mohl být náš gól. Ale nevadí. Moment.
tohle bude můj druhý gól. Yes! 3-0, můj druhý gól, lidi. Let's go. Jsem si čekal na tu pravou chvíli a je tam další. Je tam další gól a solidní. A tohle z toho by asi stačilo pro tohle dnešní videjko. Ještě jeden gól. Ten třetí tam musí ještě být. Ten třetí tam, no tak to jsem chtěl udělat takovej triček, no ale bohužel. Nevadí. Dobrý, 1-3. Jako dobrý, tak my se vyhráváme, takže to mají už šanci zvládnout. Jo, dneska mi to jde fakt pěkně. 6 minut, kvalitní videjko z Rocket League dneska. Já si myslím, že dneska mi to jde fakt nádherně. Musím se pochválit, že jsem se zlepšil už, no. Rocket League. Už mám nějaký ty léta, kde jsem fakt trénoval Rocket League a musím říct, že Rocket League má nejúspěšnější série na mém YouTube kanále, je to má nejúspěšnější série. Proč do mě žducháš tady, kámo? Ty do mě žducháš, škoda, že ještě ten třetí by to chtělo, no. Ještě ten třetí gól. Můžu se o to pokusit ještě. Ještě máme stále šanci. To teda nebude 3-3, což bych si fakt nepřál. Nice, pěkně. Pěkně. Pojď dopředu. Škoda. Ripno. Mohl by být ještě ten třetí. Pěkně. Tohle byla pěkná demolice. Tohle bude ještě ten třetí. Tohle musí být ten třetí gól ještě. Tohle ještě musí být ten třetí. Ne, kámo. Prosím, 20 sekund. Děkuji za, tady za odbouchnutí, no. No. Ne, kámo. Ten tam mohl být, ale nevadí. Za mě kvalitní zápas dneska. 2 gólasa. Opravdu jsem to zandal. Tohle bylo naprosto geniální zápas. Tohle byl. Byl to fakt geniální zápas. No nic, takže. Já už se s váma pro dnešek rozloučím, vidíte jak 2 gólasa, 4 střely na bránu, za mě velice kvalitní práce, no. Cože? No jistě. Práce. A já už se s váma pro dnešek rozloučím, pokud se vám to bude líbilo, budu moc rád za like, budu moc rád za odběr a zvoneček a u dalšího videjka z Rocket League se uvidíme. Možná zítra vydám další část, takže se mám rád zatěšit. Z této hry budu i streamovat, takže můj Twitch máte v popisu pod videem. A u dalšího videa z Rocket League zase. Ahoj!